zase nemáme ženama na to státu. Ženama. Jo, to trošku. TNT. Počkej, veš? TNT. Fucking back, TNT. Začtiu, vole. Až to normálně začtiu. Ještě vezmete popelnice a vařím korunu, vole. Korunu, vole, za to něco nestojí. Ale za 3 kila jsem zžíral úplně černý jabko plesnivý s červama. Takže mě dej víc a udělám, co chceš. Já na prachy udělám a i všechno. Klíbusa, vole. No, dej mě 2 litry a klidně. No 2, dej mě 5. Za 5 klidně. Za kilo si koupím rum, abych o tom nevěděl. Za 4,9 si to nechám. Jo, tak to si myslím, že je do pohodě. Hele, teďka technická. Máme nějaký hulení? No ty jsi žádný huličím dne. Já už právě si možná máte. Ty zkuš buste. Počkej, ale. Počkej, pojď to posledej, ty vole. To se nic moje auto. Co nám dal auto? Kdo to nám dal? Vy jste tam s tím chtěli, na mě to byla bouda. Ušili to na mě. Jo, Oni to na mě ušili. ušili to a zvákní té bavlny. Ušili. Byla to bouda. Ne, to byla kudela. To Benda. To byla bouda. Benda to byl. Benda, Metol! Ty se na ti vláčil hlas. Jo, už je to trošku lepší. Ale ty píčo. TNT. Coming away. TNT. Jo, ty vole. To byl krásný koncert. Hlavně Barča říkala, že příští víkend jdem kávit spolu. No, tak to je jasný, je, že bude ICDC plus booster. No to si myslím, že ACDC bude hodně to. Protloukaná, to bude protloukaná. No, to teda jako bude takový trošku. To bude zabodená. No, trošku budou ostky ve středech. Pokud nebudou ovačka rozbitý, tak si myslím, že uvařím hodně na tvrdo. Jako, ono je to v kinu, má kladívem do hřebíku, pokud hlavička není zlomená. Ale, jako já nevím. Co to znamená do paměti? No, ty vole, počkej. Já hlavně bíru na tren 2. Si neuvěřitelný. Ale jaký? No ale počkej, kdybys byl jaký, fakt. Ty vole, Ty jsi tam všem ukázal. Chceš se podívat? Ty jsi tam všem ukázal, Aďo. 2 kurevský díry na tenkách, ale strašně. Jaký? Ty vole. Oni mají tak 5. No kdybys viděl můj zadek, tak to bys teda čuměl. Jako, já si tam pletu dready, už tak asi rok. Takže si myslím, že kámo, máš o to stát. A jestli takhle utíkáš, no tak to je úplně jasný. Radši běž, kámo. Já tady mluvím na imaginárního kamaráda. Jmenuje se Bob. A je hodně v pohodě. A hlavně mám 2 krásné díly na tenkách. To je pravda. Oni možná Že kolega to natáčel, takže bylo by jako stát. No já si myslím, že... Jestli do rostenky měli taky třeba nějaký. No tak, já je ráno prodám ještě. Ty jsou teď hodně v pohodě. Ty jsou vizuála. A jako... On je taky proseda, vole. Já si myslím, že hodně v pohodě. Ne, od 2 foteky. Akorát mě zajímalo, kde se vzali vidíli v trenkách. Nevíš, já si tak zastrám, ale jsem si dělal. Jo, to bez tak. To je takhle lačky. Hele, a ty jsi byl na ACDC? Nekecej! No tak to, ty vole. Tak to už vím asi, proč mám ty 2 díly na tenkách. To už je to úplně všechno. Když já ty kačer. Mě?
Mimo z koncertu. Já si myslím, že to je hodně v pohodě. A oni taky. No. A skořápka uprdele ještě. Když kačera rovnota. A vajíčka divoký hodně. Já si myslím, že je to hodně v pohodě, no. Je to hodně v pohodě, ty vole. Ale ty díry na prdeli, vole. Ale kde si tam kurva vzali, vole? A už tě vidíš, že Tam to nevzali. Ty jsou nejvíc v pohodě, ty vole. Já už tě vůbec nepamatuju ty díry. Jo, a potom jsou. No já nevím teda. Ale zapálíme si. Nepál. Čo? Kolik, ale počkej. Nemáš. Dáš si cigárko, kámo? Kouříš? Nekouříš? Jo. V pohodě, neubyde. Jo. Sakra, kolik hodin? Málo ještě je. Ale ptáci zpívají, to je špatný znamení. On se teprve smívá, víš? 8 hodin večer. Ale ty každý tak rád, že všichni Prostě smívá. 10 hodin večer, jdem někam? No, mohli bychom, no. Já si myslím, že to je hodně v klidu. Je to víc než klidu. Jako takovýhle koncert. Ty vole, zapáďo. To je hodně úzký. Já si myslím, že je docela hodně v pohodě. Ale tudy. Já myslím, že vidíš. Ty vole, mě upadne hlava. Počkej. Jo. Ne, hody mám ji tady. Já no, abych věděl, že ještě mám. Kurva, 2 díry, vole. Fakt, jsou tam. Jak dělá, vole. Já nevím. To prdele dělal. Jo? Ale ukazoval se tam slušně. Jo? To není se co stydět, Soundready. Všechny baby si chtějí šáhnout. No tak to je jasný. Dready, víš jo? Já si myslím, že Nevidej dready na prdeli. tohle je jako hodně málo, která žádná. Jako, jsem tam vždycky někdy, to hodně ukážu. Doleva. Kratší. Čo? Hele, technická. Nechali jsme doma Arsikolu. No tak to je pěkně v prdeli. Že bych si dal nějaký neálko. Já taky. Ale vůbec nic. No, máme tam šťávu, ale tak teda nevím. Já si myslím, že 2 díry na trenkách svědčí o tom, že jsme v prdeli. Hodně svědčí o tom, že jsme v prdeli. To už jsme vole až za hranicí prdele. No, to tak nějak bude vypadat. Asi. Jak je teď asi Šlezovi. My tady slavíme až ty je tam. On krmí vás slezinu pičostého, no. Jo, no. potom vešli jsme až co děláme. To se my jsme šli, jsme si dělali. To posral, no. Ale ty vole flirtovali. To zmrt. A skoro to dál, ty vole. Mohl jít do Ivančice. Mohl, ty vole. To by bylo teprve. To by byly rozhovory, vole, a pak koncert, vole, čes ACDC, No, to stálo za to. Já myslím, že to bylo úplně taky. Ach, pičo, ti ptáci, mě nervujou. Ještě si doma pustíme repliku ACDC. Jo, pustíme si. Ale to už je jenom přehrávka, ty vole, to byly originály. Jo, to byly hodně originální, rovno. Kratší. Ty vidíš na cestu? Vidím na zem, dívám. Jo, já už to tady, to mám na jaký? Už se rozhodívá, dívej.
Já teda nemůžu. To se zbláznil. Tak já nevím, jak to takhle asi Vaříme tam.